Vítejte v Uděle si sám. Dneska budou nápady na dlouhou chvíli. Budu dělat záložky do knížek a budu používat tyhle ty sponky nebo svorky. Udělám jich 20 různých, prostě je to super jednoduchý, takže uvidíte, co a jak si můžete vytvořit. Mám tady třeba knoflíky, mám tady věci vystřížené z papíru, nebo takový smajlík, tyhle ty hezký oči, to se dá udělat přímo ze dvou, nalepit je vedle sebe. Pak tady mám takový diamantík, mašličku, Lego kousek, další věcičky, bambulky, kytičku, nebo třeba i takové mašličky, vošipásky. Mám tady silklej, takže to ani není potřeba lepící pistole třeba. Takže spousta různých nápadů. No a možná mě ještě něco napadne, uvidíme. Tak já začnu tady tou květinou, dám sem trošku lepidla z lepící pistole a přilepím. Musí to samozřejmě uschnout. Teď to bude fungovat ze vším podobně. Takže tady doprostřed dám tu sponku a takhle to slepím. Boší pásky. Takže kousek si ustřihnu. Protáhnu. Tak a takhle to vlastně slepím k sobě. Tady se to dá vystřihnout. Třeba takhle. Můžu vzít třeba mašličku. Za uzlíku udělám mašličku. No a poslední metoda silklej. Vezmu si malou porci. Udělám třeba kuličku nejdřív. Zasunu tam tu sponku a pak z toho můžu dát něco dalšího. Třeba srdíčko. A nechat zaschnout. Takže tady mám 20 záložek, které jsem vám snídila. Bambulky. Z papíru. Další knoflíky, silklej. Diamantík. Látky, smajlík. Prostě spoustu věcí můžete udělat. Napište do komentářů třeba, který se vám líbí nejvíc. Nebo klidně napište, jaký máte nápady, co by se ještě dalo dělat. Takže třeba pro každou knížku si můžete udělat speciální záložku, můžete to věnovat někomu, můžete tam dát fotku třeba pro někoho. Takže je spousta možností. Máte fakt spoustu možností, jak si můžete udělat originální záložky. Tak určitě napište. No a další nápad. Takže mám tady zase tuhletu knížku. A já jsem si říkala, vezmu barevnou variantu. Budu tady trošku experimentovat. Mám tady akrylovou barvu, kterou používáme tady i pro naše studio. Stříbrná, fialová. Pak je tady taková mentolová a modrá. Tady píšou, že na tuhle tu stránku se má nechat něco kápnout. Může to být cokoliv, nebo nějaký obtisk. No a proto jsem si vybrala tuhle tu. A mám tady ještě tohle razítko. Je to taková houbička, jakoby. A já tady takhle budu prostě razítkovat. Mám tady dva takovýhle. Dinosaura a stegosaura.
Takže budeme zkoušet, budeme razítkovat, budeme prostě dělat takový obtisky. Jsou těch knížek je spousta, jak si můžete vytvářet vlastní stránky, takže já mám tuhletu variantu, určitě najdete i další. Takže to tam nakapu takhle. Tak fialový, světlem zelený, světlem modrý, vypadá to hezky, ty barvičky. Vypadá to, jak kdyby tam trošku jako nadělal pták, ale myslím, že to vypadá hezky. No, a teď si vezmu barvičky teda a zkusím udělat obtisk. No, takže dinosaurus nejde vidět. Ale krásně můžu takhle rozmixovat ty barvičky. Ale dinosaura asi nikdo neuvidíme, takže nevadí, smícháme barvy aspoň. Ty barvičky se mi líbí, ty kombinace prostě jsou takový k sobě vhodný. Je tam hodně fialový, je tam trošku modrý, je to zelená. Ta nejde skoro vidět. Takhle vypadá ten dinosaurus. Já ho zkusím narazítkovat na jinou stranu. Tak tady třeba. OK, takže to se nepovedlo. Tady jsem ho obtiskla jemně, ale stejně moc nejde vidět. Já jsem ji teď sklapla tu stránku. Namačkám to. Otevřu. Takže pořádně tlustá vrstvička barev. Vypadá to pěkně, mně se to fakt líbí. Bavilo mě to, je to hezký, vypadá to hezky, prostě ty kombinace barviček. Takže můžete s ním dělat spoustu experimentů, bohužel dinosaurus se nějak nepovedl. Každopádně můžete si dělat různý barvičky podle třeba počasí, zrovna začalo pršet teď, takže by se hodila třeba nějaká tmavá. Takže já si musím mít hodně rychle ruce.